Dámy a pánové, vítám vás v Turkovicích na západní hranici Pardubického kraje. Právě tady mám pro vás koupit stavební pozemek. Pojďte se podívat. Pozemek se nachází v jižní části obce a je v ideální rovině. Jeho celková výměra je 1350 m čtverečních a dle územního plánu na něm může vyrůst jeden rodinný dům venkovského charakteru. Obec se nachází 10 km jižně od Přelouče na hřebení Železných hor. Jedná se tedy o místo ideální pro milovníky přírody. V okolí se nachází krásné lesy a kopce, které lákají k pěší turistice, cyklistice a dalším aktivitám. V obci také naleznete obchod, pohostinství, poštu, školku a celoročně se zde koná mnoho kulturních akcí jak pro děti, tak i dospělé. Petr Ivanko.cz. Na téhle webové stránce, kromě fotografií a podrobného popisu, naleznete i kontakt na mě. Stačí mi už pak jenom zavolat a pojedeme se sem podívat společně. A mějte se moc hezky.